Hi. As human beings, we have an incredible amount of potential to be able to live life to the full. Jako lidské bytosti máme neuvěřitelný potenciál k tomu, abychom žili život plně. So that is to be all that we can or want to be. That's what living life to the full means in this context. Takže to je vše, je na nás, abychom využili všeho, co máme k dispozici. A to je vlastně obsah této přednášky. The question that often arises when we talk about living life to the full is, you know, how do I achieve this potential? What do I need to do to activate this potential in order to live my life to the full? A otázka, která přitom vyvstává, je, co mám udělat a jakým způsobem postupovat, abych mohl ten život prožít v plnosti. What can I do to overcome everyday challenges? Co bych měl dělat, abych překonal dennodenní překážky? You know, reaching something on the top shelf in your kitchen, for example. Například, abych mohl dosáhnout na nejvyšší přihrádku ve své kuchyni. Or the very common one, getting up from bed in the morning. A nebo prostě jedna obecná věc, jak se dostat ráno z postele. I know a client of mine who injured her back just by getting up in the morning. Mám klienta, který měl bolest v zádech, jako, takže měl problém se ráno probudit. So it sounds like a very harmless thing to do. You get up, you sleep in the night, you wake up in the morning, you know you can walk, so you just get up. But somebody injured her back just doing that. Takže to se stává každému, že máme problém se vzbudit a jít do práce a dodržovat dennodenní povinnost. So how can we find out, how do we know what to do in order to release this potential, to learn how and evolve new and creative ways of doing things? A to je otázka, která vyvstává, jakým způsobem postupovat, co dělat, abychom ten náš potenciál rozvinuli a dělali věci, které jsou potřebné. How do we develop the capacity to be able to absorb the shocks that life, you know, bring to us? Jak si rozvinout naši schopnost a kapacitu, abychom dokázali zvládnout šoky, které nám dennodenní život přináší? So how do we do this so that when those shocks of life happen, we can effectively absorb it and carry on moving and carry on functioning to our best, to the optimal ability? A jde o to, aby když přijde takový šok, tak abychom ten šok dokázali absorbovat, dokázali strávit a postupovat dál. So my name is Kene Igwuonwu. I'm a theater academic and a practitioner of the Feldenkrais method. Já jsem Kene Igwuonwu a jsem divadelní teoretik a praktikuji Feldenkraisovou metodu. And my work as a practitioner of the method split into two. On one hand, I work at Canterbury Christ Church University in the UK, where I use the principles of the method to teach my acting students on the drama and performing arts program. Ta moje činnost se vlastně dělí na dvě části. Jednak vlastně se pohybuju v oblasti divadla a učím jako na kurzech divadelních. So within the program, I teach them what we call in the method awareness through movement. A na kurzech, které se týkají Feldenkraisovy metody, tak používáme metodu ATM, která se nazývá česky se pohybem k sebeuvědomění. So awareness through movement in a nutshell involves, it's usually taught in group settings, so you have a group of people either lying on the floor, sitting on the chairs or standing. The very common default position is lying on the floor, and you have a teacher who uses voice instructions to direct the learning process. Ta metoda ATM, ta vlastně sestává z takového skupinového sezení, kdy lidi například leží na podlaze, nebo sedí, nebo stojí a chodí, a ten jejich instruktor vlastně je hlasem navádí, co mají dělat. Neobvyklejší způsob je, že ti lidé leží na podlaze. In the second part of my work as a practitioner, I work with the members of the public. So I teach regular awareness to movement, or ATM as we call it, in Canterbury, but I also teach individual classes, which we call functional integration. Ta druhá část toho, co já dělám, tak se týká veřejné činnosti, kdy vlastně dělám kurzy pro veřejnost, jednak teda tou pomocí té metody ATM, která znamená awareness through movement, to znamená
pohybem k sebeuvědomění. A druhá část se nazývá FI, to znamená anglicky je to funkční, vlastně to znamená to funkční integrace. So just before you begin to wonder why do we have two different ways of talking about methods, so I talked about awareness through movement and I talked about functional integration. They are essentially different ways of working through the same principle. In awareness through movement, we work as group and the lesson is directed vocally. But in functional integration, we work mainly one-to-one and the instructions are passed through contact. Takže ještě než se dostaneme k samotné té věci, tak znovu bych jenom řekl, že ta metoda ATM to vlastně práce se skupinou lidí, jak bylo řečeno, a ta funkční integrace se stává z práce, z individuální práce s jednotlivými klienty, která se odehrává pomocí přímého kontaktu s tím klientem a s jeho tělem. So we use a hands-on method to guide the movement of the client. And usually lying on the table, so we have like a, some of you may have seen the masseuse table. It's a different kind of table, but that's probably the best way to describe it for you, so you can imagine the kind of table I'm talking about. Takže vlastně, pokud mluvíme o té metodě ATM, tak tam vlastně nejobvyklejší způsob je teda ležení na podlaze a jako nejlépe byste to přirovnat k nějakému stolu, který by se používal k tomu cvičení. So why do people come to me? Why do members of the public come to me for the Feldenkrais method? Takže proč vlastně lidi za mnou chodí kvůli té Feldenkraisové metodě? So some of the regular clients I work with come to the method because somebody has told them about it or they've just googled on the internet about ache, some back pain, somebody has done maybe hip replacement surgery and they are looking for how to help something to help them to recover. Někteří lidé prostě o té metodě slyšeli, nebo si ji sami vygooglili, zjistili, nebo zjistili, že se zabývá i třeba určitými problémy, třeba zad a tak dále. And we have some people also who come just because they've got too much going on in their lives and they are looking for ways of simplifying it and Feldenkrais method can help with that as well. Někteří lidé prostě mají spoustu starostí v životě a mají řeší složité věci a hledají způsob, jak je zjednodušit. So most people come primarily because, back to what I said before, they are dealing with some kind of physical pain or discomfort and they would like to experience relief or freedom from those tensions, those pains that they are experiencing. A jak bylo řečeno, tak hlavní velká část lidí, kteří přicházejí za mnou, vlastně trpí tak velkými fyzickými bolestmi, že vlastně hledají způsob, jak toto napětí a tyto bolesti zmírnit a zbavit se jich. And some of my clients come to me because they have difficulty with breathing and they want to breathe better and they want to breathe fuller. Někteří klienti přicházejí proto, že mají problémy s dýcháním a chtějí vlastně se naučit nebo chtějí si to dýchání ulehčit. And because of my academic background as a theatre scholar and practitioner, a lot of people come to me who are dancers, actors, musicians, because they want to improve their performance as well. Řada lidí přichází za mnou, protože jsou to prostě muzikanti, herci, tanečníci a vlastně hledají způsob, jak zlepšit svoji výkonnost té své dané profesi. And of course there are those who come because they just want to improve their general sense of health and well-being. Někteří samozřejmě přicházejí proto, že chtějí zlepšit svůj obecný pocit pohody. You see, the journey, on this journey of self-awareness, I just want to very quickly clarify the notion of self-awareness before I carry on with my notes. Often when we talk about awareness, people consider awareness to be being self-conscious. Abych se dostal k té záležitosti sebeuvědomění. Je dobré, aby lidi prostě hledají způsob, jakým způsobem si uvědomit svoje tělo a svoji páteř. But being self-conscious is completely different from being aware. Being aware in the Feldenkrais method, we're talking about understanding or getting a heightened sense of self and how you organize yourself in space in order to accomplish action. What is going on within and what is going on without in order to accomplish particular actions.
Rozlišujeme mezi sebe, jak si sebevědomím a sebeuvědoměním. Je tady od, je, so awareness, it's about developing a heightened sense of self. Ta vlastně to sebeuvědomění znamená, že vlastně si vyvíjíme takové vysoké cítění nebo intenzivní cítění sebe sama, svého vlastního obrazu. So that we have a clearer understanding of how we organize ourselves both internally and externally in order to accomplish a particular action. A chceme vlastně rozumět tomu, abychom se nějakým způsobem sami sebe organizovali, a to jak interně, tak externě, abychom vlastně docílili toho, co docílit chceme. In other words, what do I have to do to accomplish a set of action? How am I doing this action? A jinými slovy vlastně, co bych měl dělat pro to, abych provedl určitou sadu akcí nebo opatření nebo kroků. But self-consciousness is about how people perceive you, how other people from the external look to you. So we are self-conscious. That's what that means. To sebe, dejme tomu self-consciousness jako sebeuvědomění, nebo to znamená, to je vlastně věc, kterou vlastně, kdy nás nějakým způsobem, jak nás okolí vnímá, to je rozdíl oproti tomu sebeuvědomění. So for those of you that are trained as actors, you have heard the term inside out, outside in terms of actor training, Stanislavski particularly. So with the method, we are thinking about inside out and not outside in. In other words, it is not what is outside that determines what's going on within you, but really it's what's inside that determines the action that manifests. Ti z vás, kteří jsou herci, tak vlastně ví o té metodě zevnitř ven a zvenku dovnitř. Ale tato metoda nebo toto sebeuvědomění znamená tu cestu zevnitř ven. So you see, on this journey towards self-awareness, the ability to identify and draw the most efficient, integrated and functional response to the challenges of everyday life is what it's all about. Ta metoda vlastně znamená, že my se snažíme najít metody, kterými budeme schopni jako pak čelit problémům v životě. So I'll repeat that again. So the ability to identify and draw on the most efficient, integrated and functional response to the challenges of everyday life is what awareness is about. To uvědomění vlastně znamená, že vlastně hledáme efektivní způsob a funkční způsob, kterým zlepšujeme výkonnost v našem denodenním životě. And it is this ability that ensures that we can bounce back from shock when we experience shock. To je vlastně tímto způsobem, to vlastně je to o schopnosti, naší schopnosti vyrovnat se z šoky, které nám přináší život. And think of it, the ability to learn, to adapt, to thrive, is what sets us apart as human beings. Ta schopnost se vyvíjet, přizpůsobovat se a měnit je věc, která nás vlastně charakterizuje jako lidské bytosti. So with the Feldenkrais method, we start developing awareness by first of all paying attention, paying very close attention, in a very non-judgmental way to how we do things. Ta Feldenkrais metoda vlastně nám dává způsob. So we pay close attention in a non-judgmental way. In other words, we don't judge ourselves because it's not the outside that is determining. Vlastně my klademe pozornost na sami sebe, aniž bychom prováděli příliš velká hodnocení sama sebe. So close attention to how we accomplish things, how we do things. Čili úzká pozornost na to, jakým způsobem fungujeme a jakým způsobem provádíme věci. Attention to how we organize and move ourselves in order to accomplish action. Klademe pozornost tomu, jak se sami organizujeme a jakým způsobem provádíme naše činnost a akce. And just to explain very briefly this notion of accomplishing action. Já velice rychle nebo krátce vysvětlím, jak provádíme tu akci. Moshe Feldenkrais, who founded the method,
talks about the distinction between actual and postural. Ten Moshe, ten doktor Moshe Feldenkrais, který tu metodu vlastně vymyslel, tak vlastně rozlišuje mezi akcí a mezi jaksi postojem nebo nehybností. So we hear a lot about postures, and often this gives us the impression that there is a perfect posture that we have to ascribe to, that we have to work towards. My klademe velkou pozornost na to, jakým způsobem vlastně máme postavení těla. To je věc, na kterou klademe důraz. But within the method, we don't believe in an ideal posture. Ale v rámci té metody my nevěříme v ideální tělesné postavení těla nebo pozici. Instead, we believe that posture has to be dynamic. Namísto toho my věříme tomu, že to postavení těla má být dynamické. And Moshe Feldenkrais came up with the word action by putting action and posture together to come up with the word action. In other words, the posture in quotes that you adopt at any given time. Okay. In other words, so he put action and posture together to come up with action. A vlastně ten doktor Feldenkrais vlastně dává dohromady nebo spojuje určitým způsobem tu akci s tím postavením těla. In other words, the posture that you have to adopt at any given time must be such that it serves a specific action. It helps you to accomplish a specific objective. Vlastně jinými slovy, to postavení těla musí být vždycky takové, aby odráželo určitou akci. Musí to být specifické. So it takes away judgment completely away from it. Takže vlastně to hodnocení, celkové hodnocení vlastně se úplně z toho, jak se vytrácí, nebo to se neuvažuje vůbec. And it becomes about efficiency of action. A namísto toho se dostává, je to o efektivnosti akce. Rather than merely about how beautiful the ship looks in space. Namísto toho, abychom se zabývali tím, jak krásné je třeba to postavení těla podobně. So in this non-judgmental way of learning, we learn to sense and to listen to ourselves. Tímto způsobem, tímto nehodnotícím způsobem učení ano, a vlastně to nám umožňuje vlastně cítit sami sebe. So we notice what it feels like when we execute that particular action that we want to accomplish. How does it feel right now to sit in the chairs where you're sitting? Jde o ten pocit, jaký máme, když například sedíme v tomto na této židli. Does it feel comfortable? Cítíme se pohodlně? Not very comfortable. Nebo nepříliš pohodlně. Okay, let's do something about that. Takže v pořádku, udělíme s tím něco. Okay, so if you want to notice how you're sitting at the moment, so notice what position you're sitting. Takže si uvědomte vlastně, v jaké pozici vlastně sedíte. Get a sense of the level of comfort. So if you want to do it on a scale of 1 to 10, for example, where would you put it? Představte si, jakou úroveň pohody vlastně cítíte, například na škále 1 až 10, kam byste to zařadili. Notice if your head is leaning forward or backwards in space. Uvědomte si, jestli vaše hlava je vystrčena dopředu nebo je zasunutá dozadu. Or do you get a sense that your head is sitting somewhere you would describe as the middle, in other words, above the pelvis? A nebo jestli by například ten způsob sezení, který máte, jestli to tělo máte jakoby někde uprostřed. So notice how your legs are positioned on the floor. Uvědomte si, jaké vaše chodidla nebo nohy jsou na podlaze, jakou mají, jak vlastně máte svoje nohy na podlaze. Do you have the whole of your feet on the floor or just part of it? Máte ty celé chodidlo na podlaze nebo jenom jeho část máte na podlaze? Okay. So is your leg stretched forward or is it planted on the floor? Jsou vaše nohy natažené nebo prostě máte skrčené? Okay, so everybody, if you want to just humor me for a moment, bring your legs so that the feet are planted on the floor. Dejte si teda na chvilku nohy tak, aby ta chodidla byla jako úplně na podlaze. And you can sit in such a way that you form an angle 90 between the feet and the pelvis. A posaďte se takovým způsobem, aby úhel mezi
kyčelními klouby a těmi chodidly měl 90 stupňů. And if you're sitting back into the chair, can you please sit a little bit forward? A pokud sedíte vzadu, pokud se opíráte, tak se prosím posuňte trošku dopředu, narovnejte se. And you can just rest your hands on your thighs. A položte si ruce na stehna. Again, notice how you feel sitting. Zase opět si uvědomte, jak se cítíte při tom sezení. Where is your head in space? Is it forward in space or backward in space? Kde máte hlavu v prostoru, jestli je vepředu nebo vzadu nebo uprostřed? Or is it sitting somewhere above the pelvis? A nebo jestli je někde uprostřed nad tělem? Do you find that your back is rounding as you sit? Máte pocit, že teda vaše že máte záda ohnutá? Or are you arching? Nebo je máte jako natažená, jako rovná, když sedíte? Okay. So, can you do something else for me, please? Můžete pro mě něco prosím udělat? Round your back and just roll a little bit onto your pelvis. Ohněte si záda a trošku se takto pak se zase narovnejte a zase se a tento pohyb opakujte několikrát. So the focus is on the rolling of the pelvis. So the pelvis, if you imagine a ball, and right now you are sitting like this on the chair. Když si představíte míč, který by byl na židli. What I'm inviting you to do is to roll backwards on that ball. A já bych chtěl, abyste ten balon nějakým způsobem takhle jaksi otáčeli nebo. And allow your back to round as you do that. A pak vlastně se to nám vlastně umožní, aby se ty záda ohnuly. Bradu si posuňte jako k směrem k hrudi. A opět na státek. A teďka to udělejte v opačném směru. Takže to břicho si vysunete dopředu. A bradu dáte nahoru. A pak opět na zpátek se ohněte. Just repeat this movement a couple of times. Tento pohyb opakujte několikrát. Remembering to breathe. A nezapomeňte dýchat. And get a sense that when you come to roll forward on the pelvis, you pass the sitting bone. How many of us can feel our sitting bones? The sitting bones. Okay, if you want to stop for a moment, just roll from side to side. Pohybujte se z jedné strany na druhou. Can you feel your sitting bones on the chair? Cítíte ty kosti na židli, jak sedíte? Okay. So pay attention to that as well when you're in the middle, that it feels like you're sitting on your sitting bone. A tak se dejte do prostřed, abyste obě ty kosti cítili. And then roll the pelvis backwards. A pak allow the head to come down. Pak se ohněte hlavu dolů. Roll the pelvis forward, allow the head to come down. Pak opět nahoru, hlavu nahoru. And then again. A znovu. And stop. A zastavte. And now how do you feel? A teď jak se cítíte? Is it a bit more comfortable sitting? Je to trochu pohodlnější, když teď sedíte? Okay, let's do one more thing. Teď dobře, tak uděláme ještě jednu věc. So we've got the ball, the pelvis. Takže máme ten balon. And we've rolled it north and south. A takhle ho budeme. Now can we try to roll it to the east, which is to your left. Pak ho dáme na levou stranu. To your left. Doleva. And try to keep the head as much as possible in the same plane. A hlavu se snažte držet, pokud to jde, ve stejné rovině. So that you get a sense that you're opening the ribs on this side, on the left side. Takže máte pocit, že jako byste opírali žebra. And shutting the ribs on the right side. A pak by cítili byste se žebra na pravé straně. And you can feel the right hip bone. The right pelvis lifting away from the chair. Pak ucítíte tu pravou kost sedací zvedající se z toho, že jste židle. Left hip bone going closer to the chair. A ta levá sednete si na tu levou sedací kost. Are you breathing? Dýcháte? Remember to breathe. Nezapomeňte dýchat. And let that go, please. Shall we go to the west? Which is our right side. Půjdeme na pravou stranu. So again, we keep the head in the same plane. Hlavu držte ve stejné rovině. Think about
the ribs on your right opening out, fanning out, a teďka, and the one on the left closing. Ty, jako představte si, jako, že ty žebra na pravé straně se otevírají, na levé straně se otevří. Pamatujte na to, že na to, ta pravá sedací kost bude. A pravá sedací kost bude na židli, ta levá bude zvednutá. Let's give it a go. Takže pojďme na to. So you roll to the right. Takže se jako koleváme napravo. You get a sense that the ribs can fan out and open up. Máte jakoby pocit, jako by se ta žebra na pravé straně rozevírala. You get a sense that the left pelvis can lift away from the chair. A máte pocit, že ta levá sedací kost se zvedá z té židle. And let that go. A tak to proveďme. So now can we go in both directions? So we go all the way to the left, cross the middle and go all the way to the right. Teďka uděláme v obou směrech, půjdeme doleva, před prostředek a doprava. And let that go. Okay. How does it feel to sit now? Is it a little bit more comfortable? Jak se teďka cítíte, když sedíte? Je to trochu pohodlnější? No. Let's try one more thing. Zkusme jednou další věc. Within the Feldenkrais method, we do a lot of what we call approximations. V rámci té Feldenkraisové metody děláme hodně věcí, které bychom nazvali aproximací. In other words, we go a little bit and we come back. Jinými slovy, my jdeme směrem nějakým a pak se zase vrátíme. If you find it, if it's difficult to go in that direction, we try a different direction. Pokud je obtížné jít jedním směrem, tak půjdeme druhým směrem. We always start from the direction that is easier for you to go. Vždycky začínáme směrem, který je pro nás jednodušší. So let's put what we've just done together. Takže zkusme to udělat jako dohromady. So you want to keep the head in the same place where it is. Takže držte si hlavu na stejném místě, na jakém je. Prohněte se takto. Na. Roll, go to the right. Pak se prohněte doprava. Pak dopředu. In a full circle. Takže uděláte, vytvoříte celý kruh. Do kruhu se budete pohybovat. A budete se pohybovat celým tělem, nejen horní částí. And see if you can change direction without stopping completely and you go in the opposite direction. Takže a teďka směr, ten směr změňte až do úplného zastavení, teda a pak běžte opačným směrem. And change direction again. A znovu změňte směr otáčení. And change direction one more time. Ještě jednou změňte směr. And please let it go. A tak to dělejte ještě nějakou dobu. How does it feel to sit now? Jak se teďka cítíte, když sedíte? We're gonna carry on doing it if you don't tell me it's better. Bychom to mohli pokračovat tom. Is it better? Je to lepší pro vás teďka? Okay. How is your head sitting on the spine? Jakým způsobem má polohu ta hlava na páteři? Does your head feel more supported now? Ta hlava má teďka máte pocit, že ta vaše hlava má lepší podporu? More like your head is resting along the same plane as the pelvis. A jako něco jako, že ta hlava vlastně jako spočívá nebo se nachází ve stejné rovině jako trup. Okay. Better? Je to lepší? Fantastic. Skvěle. So we pay close attention to how we do what we do. Takže my klademe velkou pozornost tomu, co děláme, jak to děláme. Some of the questions I will ask in sessions like this. Některé otázky jako toto. Will be about how you feel the shoulders moving. Do you feel it moving at all? Vlastně se zabýváme tím, jakým způsobem pohybujeme rameny, jaký máme přitom pocit. How is your head moving in relation to the pelvis? Jak se vlastně hlava otáčí nebo pohybuje ve směru tělu? Do you find that the head is making the same kind of movement as the pelvis? Máte pocit, že ta hlava dělá stejný pohyb jako trup? How are your ribs moving in relation to this? Jak se vaše žebra pohybují vzhledem k tomuto? And what else do you feel? What else do you notice? A co všechno ještě cítíte? Co všechno jste si ještě čeho jste si všimli? So those are some of the questions we ask. Takže to jsou některé z otázek, které si klademe. And sometimes we don't feel anything.
A někdy prostě necítíme vůbec nic. And that's okay too. Ale to je taky v pořádku. Remember we talked about being non-judgmental and just accepting where you are at. Being non-judgmental and accepting where you are, judgmental. Pamatujte, my vlastně nechceme dělat žádné usudky, žádné jako posuzovat, jestli to je dobře nebo špatně. So when we understand how we do these things, we can do them better. Takže když budeme rozumět tomu, jak děláme věci, tak je budeme pak dělat lépe. We did the lessons, we experienced alternative ways of doing the same action. V rámci těchto jaksi lekcí vlastně zkoumáme alternativní způsoby, jak provádět věci. And through doing this, we acquire options on how to do those actions differently. A máme spousta způsobů, jak ty akce provádět jinak, nebo ty pohyby. And hopefully better. A pokud možno lépe. So in other words, we learn to make what is impossible for you to do right now possible. A takže jinými slovy, my se učíme dělat věci, které jsou v tomto okamžiku nemožné, abychom učinili je možnými. And then we move on to making what has become possible easy. A abychom věci, které jsou možné, abychom je udělali snadnými. And then making the easy elegant. A ty věci, které jsou snadné, je chceme udělat elegantními. And hopefully pleasurable as well. A doufejme aspoň s radostí. So in my experience of the Feldenkrais method. Podle mé zkušenosti s tou Feldenkraisovou metodou. It enables and sets us on a path to discovery. Takže to nás umožňuje se jaksi odlišit se a hledat nové možnosti a objevy. And on the pathway to living out our lives to our full potentials as human beings. A dostat se na cestu, která nám umožní využít svůj plný potenciál jako lidských bytostí. So just to run through a few things here. Feldenkrais lessons enable us to develop a heightened awareness. Ta Feldenkraisová metoda se snaží vyvinout takové uvědomění na vysoké úrovni, sebeuvědomění na vysoké úrovni. And a differentiated awareness of self, a differentiated sense of self. A rozlišit uvědomění sama sebe. Whether this is in action or in stillness. A zda se jedná o akci nebo pohyb a nebo o nehybnost. One of the aspects I'm really interested in. Jedna z věcí, které mě opravdu zajímají na tom, is how the method enables us to clarify the neural pathways. A je způsob, jakým ta metoda umožňuje vyčistit nebo vyjasnit ty nervové dráhy. Through working with the developmental patterns. S prostřednictvím rozvoje určitých jako patternů, vzorů nebo způsobů. Such as what we see in babies. Jako něco jako takového, jako vidíme u malých dětí. So the idea is that as human beings, a baby human being, ideálně je jako u nás jako lidských bytostí, jako u malých dětí. As the baby learns to move and experience the world around them. Jako když se třeba malé dítě učí vlastně jak se pohybovat a zažívá zkušenost s okolím kolem sebe. They develop those neural pathways. A tím způsobem se vlastně rozvíjejí ty nervové trasy, nervové dráhy. And of course, as the baby grows up. A samozřejmě to, jakmile to dítě roste, we often encourage the baby as societies to live that phase of exploration. A samozřejmě my to dítě pozbuzujeme, aby a celá společnost to pozbuzuje, aby jako prozkoumávalo svoje okolí. And we begin to teach them how to sit. A my je učíme, jak má sedět. How to write. Jak jezdit, jak číst, a dělat všechno kolem sebe. And the way I see that what we teach children as they grow older, způsob, jakým to učíme děti, když rostou, is that those organic neural pathways begin to be dusted over, it becomes dusty. Během vlastně toho vývoje ty nervové dráhy se jaksi, dejme tomu, nějakým způsobem zapráší nebo zanesou. So it becomes dusty through disuse. A vlastně se zanesou s prostřednictvím jejich používání, svého používání. Because the baby is no longer exploring for themselves. Protože ty děti už pak sami už neprozkoumávají ten svět. They are no longer discovering for themselves. A už neprovádějí objevy pro sebe. So by working with our developmental patterns using the Feldenkrais lessons,
Takže tím, že pracujeme na vývoji těch vzorů pomocí Feldenkraisové metody, our ability for improved body sensations, tam naše schopnost pro zlepšení tělesných pocitů, and bodily awareness is deepened. A ta vědomí svého těla se prohlubuje. We express ourselves better. My se sami lépe vyjadřujeme. Live our potentials more fully. Využijeme plněji svůj potenciál. Express our emotions more fuller. Vyjadřujeme své emoce mnohem plněji. And expand our movement repertoire. A my vlastně expandujeme jak naše schopnost pohybu. And what in my understanding method does is to begin to dust those neural pathways once again to enable us to do all these things. A způsob, jak to provádět, je vlastně nějakým způsobem vyčistit ty nervové dráhy. So through those developmental lessons, we begin to dust those pathways in our brain, in our nervous system, and we begin to rediscover the organic movement that we know as human beings. A tím, že vlastně provádíme ty věci, tak nějakým způsobem se ty naše nervové dráhy stále zanáší a my se snažíme s tím jako něco dělat. The more our awareness develops, čím více to sebeuvědomění si rozvineme, the more we learn to be present in the world. Takže tím více jsme vlastně jsme přítomní ve světě. And the more we learn to be effective and effectual as human beings. Tím více se učíme být efektivní a učit se nové věci. And before we carry on, there's a video I'd like you to watch. It's just three and a half minutes. Ještě než vám ukážu video, které má asi jenom 3.5 minuty.
So as human beings, we act in accordance with our self-image. Takže jak my jako lidské bytosti vlastně jednáme v souladu s naším sebe, s vlastním obrazem. We all think, my si všichni myslíme, speak and move. Mluvíme a pohybujeme se according to this self-image. Podle tohoto vlastního sebeobrazu nebo vlastního obrazu. And this self-image is often a result of the experiences we've gathered through life. A ten vlastní obraz vlastně se vytvořil na základě naší životní zkušenosti. So if this is the case, pokud tomu tak je, to successfully change the way we act or the way we do things for the better. Takže abychom úspěšně změnili způsob, jakým jednáme a měníme věci k lepšímu. We must first change the image of ourselves that we carry. Musíme nejdříve změnit obraz sebe samých, který si sebou neseme. It's not enough to replace one habit with another one. Není dostatečné změnit jeden zvyk za vyměnit jeden zvyk za druhý. So we have to change that self-image. Takže musíme změnit náš vlastní obraz. And in order to do this, we think about the human nervous system that I spoke about earlier. Takže abychom to udělali, tak vlastně musíme vzít potaz ten lidský nervový systém, jak jsme o tom mluvili dříve. Our nervous system is the least rigid of all human structures. Ten nervový systém je nejméně rigidní ze všech lidských struktur. And because of this, it is eminently suited for change. A z tohoto důvodu je extrémně vhodný pro změnu. Of course, as we grow up as babies, it constantly changes. Samozřejmě my jak rosteme jako děti, tak se stále mění ten systém. And it develops as we interact with the world around about us. A samozřejmě se vyvíjí s tím, jak interagujeme s tím světem kolem nás. So at the very heart of the Feldenkrais method, v úplném jádru té Feldenkraisové metody, it's a deep understanding of the structure and the function of the human nervous system. Jde o hluboké porozumění struktury a funkce nervového systému. So this understanding informs the principles that Moshe Feldenkrais used to develop the lessons. A toto vlastně definuje s metodu nebo tu metodu tu Feldenkraisovou metodu, způsob, jakým Feldenkrais to vyvinul. So like I explained before, I see the method as a process of dusting those neural pathways in our nervous system. A jak jsem už to vysvětlil předtím, vlastně tu metodu vysvětluji jako způsob, jakým čistit ten nervový systém. So that we can interact with the world in a different way. Takže abychom mohli interagovat se světem jiným způsobem. In a better way. A lepším způsobem. In a more efficient way. A efektivnějším způsobem. So the method enables us to gain new options and choices. Ta metoda nám teda umožňuje získávat nové možnosti a šance. For accomplishing everyday actions. A proto abychom prováděli dennodenní činnosti nebo akce. So in other words, we learn new responses to existing stimuli. Takže my se jinými slovy, my se vlastně učíme nové odpovědi na stejné podněty. And not just repeat the same old habits and responses that we used to. A nejde o to, abychom opakovali stále ty samé věci a reagovali stejným způsobem na stejné podněty. Just by way of digression, just to kind of go off point a little bit. Abych to trochu odlehčil, nebo abych se dostal trošku na jinou, jako abych někomu něco dodal ještě. When I first encountered the Feldenkrais method, když jsem se poprvé setkal s Feldenkraisovou metodou, one of the things that endeared me to it was the fact that it was not just changing how I did things physically. Jedna z věcí, která mě zaujala, bylo nešlo jenom o to měnit věci, jak je děláme fyzicky. But I discovered that it changed how I thought about things as well. Ale šlo o to objevit způsoby, jakými uvažujeme o těchto věcech. And that's why I think that what the Feldenkrais method does is much more deeper. It's not just about making us feel more comfortable in how we do things physically, but it's also about changing us and making us better human beings. A základem si myslím je to, že nejde jenom o to, abychom ty věci dělali lépe, ale aby nás to změnilo jako lidské bytosti k lepšímu. But very importantly, to give mental access, in other words, to just understand something mentally. Ale co velice důležitá věc je, že nejde jenom o to, abychom něčemu mentálně rozuměli. And be able to understand, have knowledge of how that can help you live a better life. A souhlasili s tím, ale abychom souhlasili s tím poznatkem, jakým způsobem se můžeme stát lepšími. I think that is not enough. That's not sufficient. A já si myslím, že to není dost, že to není dostatečné. I think there is a place for experiencing. Já si myslím, že tady je místo pro nabývání zkušeností.
And it is through experiencing it prostřednictvím toho nabývání zkušeností that we actually appreciate its power to change. A my si vlastně tím způsobem vlastně oceňujeme tu způsob nebo tu schopnost, tu sílu ke změně. So it's a journey on in self-discovery. Takže vlastně je to cesta na k sebe objevení. So the results that you find způsob, který najdete, ten způsob vám nebude dán učitelem. But there are results you found yourself. Ale jde o to, že vy naleznete vy sami sebe. Because it's a process of rediscovery. Protože to je proces opětovného nalézání, objevování. You've gone through a process of dusting up and discovering what is already there. Vy vlastně procházíte procesem odprášení nebo od vyčištění té cesty a objevení, co je tam. So before I round up, I want to give you an experience of what the press is like. Já bych vám chtěl dát jako před takovou zkušenost o tom, o čem ta metoda Feldenkraisova vlastně je. I know we have workshop planned for later this evening and tomorrow. A my plánujeme vlastně workshop tento večer. But I just thought that maybe some of you will not be able to attend. Možná, že někteří z vás se nebudou moc účastnit. And it's important that you experience what we are talking about here. Ale je důležité, abyste zažili to, o čem prakticky, o čem tady vlastně mluvíme. So please find a way to sit comfortable. Takže sit away from the backrest. Zkuste se pohodlně posadit, neopírejte se o opěradlo. And we're going to do a medium short lesson which is called freeing the neck and the shoulders. A uděláme takovou krátkou střednědlouhou lekci nebo o tom, je to jmenuje se to uvolnění ramen So it's a lesson about finding ease in everyday life such as sitting all day in front of your computer in the office. Je to vlastně způsob, jakým máme najít takovou snadnost, lehkost v tom, co děláme celý den, například když sedíme před počítačem celý den. So please sit in your chair so that you're not leaning on the back. Takže posaďte se do židle, abyste se neopírali. And your feet are planted on the floor. Že by i vaše chodidla, že budete mít plně položena na podlaze. If you drew an angle between the feet and the hip, what angle would you have? Pokud máte úhel mezi chodidly a členy, jaký úhel máte? Ideally you want something close to 90 degrees. Ideálně by ten úhel měl být něco jako 90. So if you find that your chair is too high, takže pokud se vám zdá, že ta židle je příliš vysoká. If you've got something like a big book you can put under your feet, please do. Takže pokud máte něco, že byste si třeba něčím podložili nohy. Okay. So let's do something. Takže udělejme ta následující. So pay attention to how your head is positioned. Zaměřte se na polohu vaší hlavy, na páteři. Pay attention to how your shoulders are in relation to the space around you. Soustřeďte se na vaše ramena a na jejich polohu vzhledem ke zbytku. Do you find that your shoulders are arching forward? Jakým způsobem máte pocit, že ty ramena jsou teďka? Maybe your shoulders are wide open. Jsou jako spíše pokrčená, nebo jsou rozevřená, možná, že to bude něco mezi tím. That's okay, wherever it is, it's fine. Jako cokoliv máte, tak je to pořád. We don't correct. My to vlastně nebudeme, my to tady nebudeme nikomu opravovat. But through experimentation we find the more efficient way for you. Ale my se snažíme tady najít nějaký efektivnější způsob pro vás. So please turn your eyes, your head and your chest to look to your right. Takže prosím, prostě otočte svoji hlavu, so you're turning head, svoje hruď, hruď, hlavu a oči, aby se podívali doprava. How far to the right can you see? Jak daleko můžete napravo můžete vidět? Imagine you want to see somebody behind you. Please don't push, just within the realm of comfort. Netlačte to, jenom se pohybujte ve své zóně komfortu. Kdybyste chtěli například, jako byste se chtěli podívat na někoho, kdo je vzadu. So how far to your back can you see? Jak až daleko se můžete podívat na dozadu. A znovu se vraťte do té původní polohy. So repeat it a few times, you're turning your shoulders, the head and the eyes to look to your right. Takže to opakujte několikrát, to znamená, že hlava, oči, ramena, hruď, otočte doprava. And notice how far you look before you begin to push.
A všimněte si, nebo pozorujte, jak daleko budete schopni se podívat dozadu, ještě předtím, než to začnete tlačit vyloženě. And that is where you want to stop, so we don't want the push. A takže to je moment, bod, ve kterém byste to měli zastavit, protože my to prostě nechceme tlačit nějakým násilím. And continue that movement, just make it light, do it a couple of times. A ten pohyb opakujte, aby se udělala snadnější, aby byl pro vás lehčí. So you are turning the shoulders as well. Udělejte to několikrát a otáčejte i ty ramena. Yeah. So you're swiveling on your pelvis. Takže vy se vlastně otáčíte na tělem. And do that like two or three more times. Udělejte to ještě třikrát nebo čtyřikrát. And the next time you come to that point, stay there with the shoulders and everything looking in that direction. A naposledy, když to uděláte, tak v tom bodě zůstaňte. S tím, že všechno budete mít otočeno a zůstaňte tak. So leave your head looking where it is. Ta hlava ať se dívá tam, kde prostě momentálně and je. And move only the shoulders even further to the right as well. Only shoulders. Only, so keep the head where it is. And move the shoulders even further. A takže hlavu si nechte tak, jak je, ale zkuste spoutočit ramena ještě trošku dál, víc než je ta hlava. And back to where it was. A opět na zpátek ty ramena na místo, kde předtím byly. And again, make this movement light and repeat it a couple of times. A opět udělejte ten pohyb lehce a udělejte to několikrát. So the head is looking that way. Takže hlava se dívá tím směrem. And only the shoulders are moving. A pohybují se pouze ramena. Let that go and take a rest. Takže udělejte to a teďka odpočinek si dejte. Take a rest. Now, you take your right hand and put it on your sternum. Vezměte si pravou ruku a položte ji na hrudní kost. Yeah. Takovým to způsobem. Yeah. Okay. So the middle of the chest. Yeah. Uprostřed hrudi. So think of your nose being in line with the sternum, so they move together. A dejte si nos do stejné roviny jako s tou hrudní kostí nebo s tou rukou teda. And then again move everything to look to the right. A opět všechno otočte doprava. You find that you may not be able to go as far as you did before. You may not be able to turn as far as you turned before. Všimněte si, že nebudete schopni se otočit tak daleko jako předtím. Again, repeat it a couple of times, but still within the realm of comfort. A opět to opakujte několikrát, ale pořád jako v zóně komfortu. So the nose and the sternum are fixed. They move takže vlastně same distance. Ten nos a ta hrudní kost jsou jako ve stejné rovině, ve stejné vzdálenosti. Please let it go and rest a bit. A takže udělejte to a pak odpočinek krátký. And when in further press lessons we have a lot of pauses or rest periods. My máme v té Felderkraisové metodě vlastně uplatňujeme dáváme spoustu odpočinkových momentů a přestávek. And these are things I call reflective breaks. A já tohle nazývám reflexivní přestávky, nebo přestávky na reflexi. So it's an opportunity to check in again and notice what feels different. Takže vlastně to nám dá příležitost vlastně to zažít nebo zažít ještě. Now, again, turn the eyes and the head and the shoulders to the far right where you found it before. Stay there. Opět si dejte hlavu, oči, ramena a tak opět doprava, tam kam až to jde a zůstaňte tam. Notice somewhere on maybe on the wall or somewhere where you can mark the distance that you went. Podívejte se tam někde doprava a na nějaký bod, kde byste si mohli jaksi označit vzdálenost. Has it improved? Zlepšilo se to? Okay, let that go. Dobře. Now turn the head to the right. Leave the shoulders facing forward. Just the head and the eyes to the right. Teďka otočte hlavu, ale ramena si držte směrem dopředu. Otočte pouze hlavu. And let your eyes be relaxed so you can look at your nose while doing it so your eyes are not going ahead of the head. A teďka si ty oči si jakoby si je směřujte na nos, aby neměli tendenci se otáčet doprava taky. So keep the shoulders forward and just the ramena dopředu a hlava doprava. Again, notice how far you can turn the head. Opět si uvědomte, jak daleko jste byli schopni se otočit. Are your eyes following the head? Ty oči následují hlavu?
Let her go. Dobře. Now look with the eyes only to his right. Teď se... So head is forward, just the eyes, to the far corner of the eyes, and back to udělejte to, že nechte všechno jako vpředu, v klidu, směřující vpředu, kromě očí, otočte oči úplně doprava, co to jde. And these are, so you keep, you do the movement and repeat it. So it's just not once, you go and come back, you go and come back with the eyes. A ten pohyb opakujte několikrát. To znamená, že ty oči se otočí doprava a zase dopředu. So keep going and then shut the eyelids and keep going with eyes. A teďka prostě ten prostě opět ty oči jako pohybujte těma očima. And make it a light movement, so don't strain your eyes. Udělejte to. So close your eyes and keep moving the eyeballs within the eyes to look. Udělejte to lehce, teďka zavřete oči a s tím, že oční bulby se budou pohybovat pod těmi zavřenými víčky. Try making the movement of the eyes quicker. Teďka pokuste udělat ten pohyb rychlejší. And then let it go, open the eyes. Zase to opakujte, otevřete oči. So let's return to the very first movement and see if there's any improvement. Takže my se dostáváme k tomu rychlému pohybu. And the first movement is shoulders, eyes and head to the right. Pohyb je ramena, hlava, oči doprava. So just check if it's improved again. A teďka opět si ověřte, jestli se to zlepšilo. Do you find that you can look even further behind you? Můžete, zdá se vám, že se můžete pohybovat, že se můžete otočit dále, než jste se otočili předtím? Let it go. Dobře. Now, what you're going to do is to move everything, eyes, head and shoulders to the right. Find that maximum point and stay there. Teďka opět oči, hlava, ramena doprava až do maximální polohy a zůstaňte v té maximální poloze. So all within the realm of comfort. A samozřejmě všechno v rámci komfortní zóny, to znamená bez násilí. Now move only your head a little bit more to the right. A teďka pohněte pouze hlavou ještě trošku víc doprava. And return it again. So just the head. Opět tu hlavu vraťte na zpátek malinko a opět doprava. So you return it to the point where it was, the maximum point. Move it beyond the maximum, bring it back to the maximum. To znamená, jde o to, že tu hlavu vlastně posunujete do maximálního bodu a pak ji vlastně vraťte do jakoby takzvaně normálního. And just repeat that a couple of times. A opět to opakujte několikrát. Make it a light movement. Udělejte lehké pohyby, jak se snadné pohyby, takové lehké. And please let it all go and take a rest. Udělejte to pak a odpočinek. And again, notice if there's any difference in how you're sitting. A teďka opět uvědomte, jestli je nějaký rozdíl v tom, jak teďka sedíte, jestli to je lepší. And once again, please find that position to the right, head, eyes, shoulders, and stay. A opět, dejte hlavu, oči, ramena doprava a zůstaňte tak. And this time, let the eyes only move a bit further to the right and back to where it is right now. A teďka pohněte pouze očima, trošku ještě víc doprava a pak se vraťte do té polohy, která byla předtím. So repeat it a couple of times. A opět to opakujte několikrát. Just the eyes. Jenom těma očima. Close your eyes and continue to move the eyeballs. Zavřete oči a pohybujte nadále očníma bulvama pod těma očima. And please let it go, come back to the middle. Opět a opět se navrátíte do prostřední polohy. Okay. One more time, please. You want to turn everything again to the right, but this time find something to fix your eyes on, so the eyes will not move. Teďka opět, udělejte to vše znovu doprava, ale zaměřte oči na jeden konkrétní bod, takže ty oči se nebudou pohybovat. Preferably something in the distance. Pokud možno v nějaké větší vzdálenosti. So, with the eyes fixed where it is, s tím, že oči jsou zafixované na to místo, kde teďka jsou. Allow your shoulder and your chest to turn back to the face me, to the middle here. A teďka vraťte ramena do
oči a ramena do té prostřední polohy, do původní normální polohy. So eyes and head are fixed on something else there. Takže oči jsou zafixovány. And the shoulders come back towards me and back again a couple of times. Oči jsou zafixovány na nějaký bod v dálce a ramena se vrátí na zpátek a opět so, tento pohyb udělíte několikrát za sebou tam a zpět. So you just move just the shoulders. Takže budete pohybovat pouze rameny. And make it light and make it easy. A udělejte to jako s lehkostí, s snadno. Please let it all go and take a stretch. Okay, one last time, please return to that maximum position, head, eyes, everything turn to the right. A opět, ještě jednou, opět hlava, oči, ramena, potočte doprava, do maximální polohy, co to je. So, listen carefully. Poslouchejte pozorně. Keep the eyes fixed on something where it is. Zaměřte oči na něco, na nějaký pevný bod. And let your chest and shoulders and your head this time come back towards me. A teďka, so leave the eyes there. Ty oči tam nechte. Oči tam nechte a ramena a hruď vraťte do té původní polohy. So keep the eyes looking to the right. Takže oči, and bring back the head and the shoulders. You can do it. To se dá udělat, no. Yeah. Ty ramena aby šly na stále. It's one of the principles within the Father Christ method that we add those layers and layers. To je jeden z principů v rámci té Father Christ metody, kdy se vlastně kladou jedna vrstva na druhou. And then we take them all away. And then we take them all away again. A pak je opět ty vrstvy jako odkládáme. And go back to the basic movement. A opět se dostaneme k tomu základnímu pohybu a můžeme tak rozeznat rozdíl. So let's return to the very first movement and check. Takže uděláme ten úplně první pohyb a ověříme si. So now check how far to the right you can go. A teďka si ověřte, jak daleko doprava se můžeme dostat. So how far can you see to your back? Can you see behind you? Jak daleko můžeme vidět doprava, kam až se dostanete? Jo, takhle. Sorry. Okay. Anybody noticed any improvement to the right? Zaznamenáte nějaký zlepšení? Dá se vám to jeho zlepšení? Okay. Thank you very much. Děkuji vám. We're going to try to the left, but very quickly. My to učili. Zkusíme to též doleva, ale velmi rychle. Often when we do lessons on the one side. Často děláme ty věci na jednu stranu a it somehow gets translated to the other side. A pak se ty samé věci se vlastně projeví na té druhé straně. So we're going to do the second side very quickly in our imagination. Takže uděláme tu druhou stranu velmi rychle, jenom v naší představivosti. And if it helps you, you're welcome to close your eyes. Pomůže vám to jako zavřít oči. So imagine, představte si, turning the head, the shoulders and the eyes to look as far to your left as you can. Že vaše oči, hlava a ramena se otočí co možná doleva. Co nejvíce. You go and come back, you go and come back. Takže vy jdete doleva na zpátek, doleva na zpátek. Představte si to. Make the movement light and easy. Ten pohyb udělejte snadný a jednoduchý. How far to the left can you see before you begin to strain? Jak daleko může doleva můžete vidět ještě předtím, než ucítíte napětí? Let that go. Udělíme to. Once again, look to the left with the head, shoulders and eyes in your imagination, of course. Everything I say now is done in imagination. Opět udělejte to též, hlava, ramena, oči, doleva, všechno jenom ve vaší představivosti. And when you get to that point, you stay. The maximum turn to the left, you stay. Do jakého bodu se maximální dostaňte se do toho maximální bodu a zůstaňte tam. And keeping the shoulders there, move the head and the eyes back to the front and back to the left again a couple of times. A opět ramena si posunte dopředu na zpátek v vaší představě a opět tam a zpět ramena. And again make this movement light, make it easy. A opět ten pohyb, aby byl jednoduchý, snadný. And let it all go. Dělejte to.
One time, one more time, please turn again to the left. Ještě jednou, doleva, doleva, ramena, hlava, oči, doleva. Leave the head looking to the left and turn just the shoulders to look to forward. Nechte tu hlavu doleva, vlevo a udělejte jenom to, že ramena dáte dopředu. And do this a couple of times. A opět udělejte to párkrát. Again, make it light and easy. Opět jednoduše, s lehkostí. And let it go. Now bring, lift the head, looking towards me, forward. Opět hlava se bude dívat dopředu. And move only your shoulders to the left a couple of times. A opět pohněte jenom rameny doleva několikrát a zpět. And again, make it light, easy movement to the left. Lehce, snadný pohyb doleva. And come back to the middle. Vraťte se do prostřed. Put your left hand on your middle of your chest in your sternum. Dejte si, and you can physically do this one. Put your hands there. Teďka udělejte fyzicky pro změnu. Levou ruku si dejte na hrudní kost. And imagine that your nose is in line with the sternum. Představte si, že váš nos je ve stejné linii, ve stejné rovině jako je hrudní kost. And in this position, turn the shoulders and the head and the eyes to the left. A teďka v této pozici otočte ramena, hlavu doleva, opět ve vaší představě pouze. Do you find the same with the right side? That you're able to go all the way. Cítíte totéž na pravé straně, jako to, co bylo na pravé straně, tak cítíte to teďka? And let that go. You can put the hands down. Ruku dejte pryč. And this time, as you turn to the left, pokud se otočíte, stay. And move the eyes even further to the left. Takže a ten opět zůstaňte ve vaší představě, pouze otočte hlavu doleva. And do that a couple of times. Eyes only. Otočte, podívejte se pouze očima doleva. And let that go. Once again, look far to the left and stay. Opět podívejte se co možná nejdál doleva a zůstaňte tak. And then let your chest and your shoulders return to the middle to look to me. But keep the eyes and the head to the left. A oči si teďka nechte, oči si nechte vlevo, ale snažte se dát ramena a hruď na zpátek do prostřed. So you're looking to the left and you're moving only the shoulders. Takže se díváte doleva a pohybujete pouze rameny tam a zpět. And let that go. And for the last time, please. A naposledy. Return to that position again, so everything turned to the left. Takže opět se vraťte do té pozice znovu, všechno je otočeno doleva. Keep the eyes in the left and move everything else, head and shoulders forward. A držte oči, ať se dívají doleva a všechno ostatní dejte dopředu. And repeat that movement a couple of times. Opět opakovat několikrát. And please let that go. Can open your eyes now. Můžete otevřít oči. And look then to the left now to see whether you can actually get to that point. If there's any improvement, so you look into your. Teď se podívejte doleva a zkuste. And notice if there's any improvement on that direction. A prostě uvědomte si, jestli je nějaké zlepšení v tomto směru. Is it the same as on the right? Je to totéž, co bylo vpravo, a nebo je to může být možná jinak. Pay attention now to how you're sitting. Anything feels different about how you're sitting? Zaměřte se na to, jak sedíte. Do you notice any improvement? Jestli je nějaké zlepšení. Thank you very much. Děkuju moc.